Rozhodl jsem to v kabelu, kdy se jmenuji otvírá mapa, chci se jenom zeptat, je to přímo skladrub na milevo, jo? No, přesně tak. Jo, jasně, já ti rozumím, díky za informaci. Pane, se má teda takhle, jo? Jsou tam dvě auta, dohromady 5 osob, dvě jsou bez nich v autě. Ten, kdo bude nejvíc, to rovnou dostane od nás krční límec. Já tě budu navigovat, jo? Neboj se nic, budu tě navigovat, jo? Dobře. Samozřejmě na nehodách nebyl menší, víš, žádný velký. Jo, tohle v pohodě, v klidu, neboj se, zvládnem to. Tamhle. Vevnitř dítě, jo? Jo, 12 let. Ahoj, můžeš s námi mluvit, slyšíš nás? Jo? Tak, ty nemůžeš se hýbat, ne? A je v autě tady ještě někdo? Seš tu se mnou, jo? Furt. Jo, jsem tady, neboj se nic, jo? Už jsou tady hasiči, ty tě pomůžou ven z auta, jo? Šeďo, nůž nebo nůžky? Budeme ti posílat nejdřív tady jednu slečnu. Jo, tak mu spustím rád potom. Bravo, no, poberu. Vem mu tu hlavu. Už se to chvíli udržet, jo? Ještě tady popředáme kruku. Předáme. A teď už půjdeme, jo?